Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Schopnost umět se radovat ze života, kterou mají děti zcela přirozeně, než je začneme neustále k něčemu nutit, je podle našeho hosta psychologa Milana Studničky klíčem ke spokojenému životu. A tím nejdůležitějším hřištěm, kde se člověk učí radovat, je rodina. Jejíž členové jsou spojeni poutem důvěry. Děti pak jen přirozeně okoukávají od rodičů životní styl. Přestože je o výchově a vztazích napsáno mnoho a mnoho odborných knih, základem, o kterém jsme mluvili v předchozí části našeho rozhovoru, je prosté sdílení toho, co nás baví. Pokud toto nefunguje, tak děti mnohem důvěrnější pouto navazují skrze monitor počítače. Právě proto je dobré uvědomovat si přirozené role a jejich význam, ať už jde o roli rodiče, partnera, muže a žen. Psycholog, lektor, bývalý vrcholový sportovec Milan Studnička, mým hostem. Jsem ráda, že vás tady mám. Dobrý den, Milane. Dobrý den. Já tady mám poznámku, ano. To mi říkal můj kolega, který studoval v Praze se studentkou s Arabkou, marockou Arabkou, a ta mu řekla, že tady v Evropě stále více žen přestává být ženami a stále více mužů přestává být muži. Nemohla bych tady žít, cítím se tady proto tak špatně. Protože pokud tomu není tak, že se muž chová jako muž a žena jako žena, pokud jsou porušovány i ty nejzákladnější přírodní pravidla, nemohou si lidé jeden druhého vážit. Ale ty jste úplně, Martinko, trefila ten hřebíček, nebo tahle paní trefila ten hřebíček na lavičku. Já jsem byl na přednášce jednoho Afgánce, který žije v Třinci, jako výborný chlapík. A on mi říkal, vy nás odsuzujete za to, jak se chováme k ženám, ale co tady žiju, my si žen vážíme daleko víc než vy. Jo. Byť samozřejmě mají tam nějaké pravidla, jako, ale říkám, my si jich vážíme, byť se k ním chováme nějak, ale my si jich vážíme, my víme, že doma prostě to je svátost ty ženy, jo, a zase my jsme zase muži v něčím jiným. A když jsem jako poslouchal tu přednášku, jako mluvil o jako těch tradičních rodinách, ne jako žádný náboženský věci, ale jenom tradiční rodiny, jak fungují, já jsem úplně překvapený, jak to tam funguje. V těch vesničkách, jo, normálních, žádní jako militantní šílenci, prostě ty vesničky, on odešel, protože tam byly ta válka, jo, ale jinak to bylo strašně zajímavý a podnětný pro mě. A tohle byl třeba moment, který jsem si do té doby neuvědomoval. Jak si vlastně chlapi neváží žen a jsou spíš s nima v boji, v souboji, jako slintají nad nima, když je vidí polonahý, ale zároveň se jich bojej, no je to hrůza. Je to fakt v tomhle, proto píšeme knihu Restart muže, protože těch mužů tady moc není. Můžou si za to, mnozí řeknou, že si za to můžou ty ženy sami, právě protože se třeba tím feministickým způsobem domohly svých práv, které připomínají trošku ten Renčínův vtip, jak tam stojí ta Marie, ano. A vytahuje takovým tím, já nevím, jak se tomu přesně říká, žumpu. Mm-hmm. A Rambousek si říká, no dřív jsem to dělal já, teď má emancipaci. Takže jako můžeme si za to sami, nebo vlastně se vás ptám jako psychologa, protože dospěli jsme do určitého stádia a teď co s tím? Tak a zase, to je nádherný, jo. Jsem netušil, kolik kam se všeho dostanem. Malej chlapeček první 3 roky většinou tráví s maminkou, což je v pořádku, jo. To je naprosto pořádku, maminka je pečující, že jo, kojí, nosí a tak dále. No a teďkom je ten obrovský milník, protože ve 3 letech se začíná biologicky probouzet v něm ten chlap, jo. A tam je úplně jiná hierarchie než ženská, on potřebuje soutěži, potřebuje se porovnávat, jo. Potřebuje bojovat, rvát se, rvačka je tak klíčová pro zdravý rozvoj kluka. No a on jde do školky a ve školkách platí pravidla pro holčičky. Neběhá se, nekřičí se, nepere se. Oni se říká těm malým klukům, domluvte se, kluci. Jak se má 3leták domluvit? On potřebuje... Já jsem tomu říkala řízená kastrace. Tak to je krásný. Takže ten klouček mezi 3. a 6. rokem v té školce poslouchá, že tak, jak je špatně. Protože on dostane tušku, ať nakreslí nějakou ovci a místo toho by s tou tuškou radši šermoval nebo s ní házel, prostě jo, někomu by jako bodnul do záda, z toho z nějaká bžunda. Tohle to by normální kluk rád udělal, ale když to udělá, no tak ho servou, že to se nedělá. Nesmíš nikomu ubližovat, ale to není ublížení u těch malých dětí. Jo. To je právě forma té permanentní provokace rivality. Takže to už je špatně. Takže ten kluk slyší
Seš špatně. Jo? Jenže do toho jsou zase holčičky s těma klukama, který v sobě vůbec nemají v tomto raném věku potřebu soutěžit, o něco bojovat. On to vůbec v sobě nemají. Ale tím, že jsou s těma klukama a ti kluci furt soutěží o něco, no tak to od nich hrozně rychle okoukají. A najednou jsou holky soutěživý, bojovný a kluci najednou ztrácejí, jste řekla tu řízenou kastraci, takže prostě ztratili to, co je dělalo těma chlapama. Ale hlavně ty holčičky vidějí pořád autoritu žen nad mužema. Protože ty paní učitelky permanentně jsou ty autority, logicky to tam, že musí to tam nějak ukočírovat. Takže oni říkají těm klukům, co se smí, co se nesmí, no a ty holčičky to vidějí. Takže najednou se úplně mění celkový nastavení. Kluci jsou poslušní těm paním učitelkám. Pak jdou na základku. 9 let to tam do ní hlupou, nesmíš, musíš. Vlastně do nějakých 16 let toho kluka je permanentně pod autoritou žen. Pokud nechodí na nějaký sport, nějaký bojový aspoň, nebo někde, kde jsou fakt fajn chlapy, tak protože ve škole ti chlapy moc nejsou, že jsem tam nějaká výjimka, ale světla. Takže ten kluk v podstatě prvních 16-17 let svého života je v tlaku, tak jak se chováš, si špatně. Já jsem byl před to, že 5 let možná na nádherný konferenci na Slovensku, aký otec, taký syn, nádherná konference. A tam byly statistiky, hrozně zajímavý čísla, že v dětském věku má 8násobně vyšší procento kluků psychické problémy mezi 3. a 6. rokem. 8násobně proti holčičkám, protože na ně naprosto extrémní tlak, že se chovají špatně tak, jak jsou. A jeden tam byl nějaký školní inspektor, a on říkal, že v Evropě už existují pouze dívčí školy a školky, kde jsou kluci jakž tak tolerováni. Jo, a tohle to je to, co je potřeba vnímat. Za to nemůže maminka, tatínek, za to nemůžeme my jako rodiče. Za to je celý ten systém, který je špatně postavený. Že kluci, z kluků se prostě vychovávají holky. Ale oni potřebují dozrát do takové ty spolupráce, do toho někdy kolem 15. roku, ne, ve 3, 4, 5, 6 letech. A tam je potřeba, aby se rvali, aby bojovali, aby se vymezili, to všechno kluci potřebují. A pak kultivovat tu jejich agresi do spolupráce, aby v té pubertě už byli schopni fakt vnímat druhý, neměli potřebu bojovat, to jo, ale později, ne takhle brzo. Když jsou ti kluci, jak teď to popisujete v té škole, narvaní do jaksi do forem, které jsou, ale které mají dívčí obrysy. Ano, ano. A co se týká jejich mentality, tak řekněte mi, proč je tolik šikany ve školách? Já teda nevím, jestli to není stejně jako s tou ADHD, jestli jsme si prostě právě tomu, že jako se děcka cestou ze školy poperou, jestli už se tomu neříká šikana, ale ona je někdy velmi rafinovaná a promyšlená. A to mezi kluky, ale mnohem rafinovanější mezi děvčaty. To ale vy asi víte sám nejlépe. No, čím to? Je to o tom celkovém napětí a té nepohodě toho dítěte. Dneska, co to někdy lidi pokládají za šikanu, se prostě dva kluci porvou a ten silnější už je ten, kdo šikanuje. Že mnohdy to vůbec o šikanu nejde. A naopak, mnohdy je to brutální šikana a ti učitel to vůbec neřeší. Takže po té psychické stránce to je síla a po té fyzické bych to tolik neřešil. Jo. Ti kluci fakt tohle potřebujou. Já znovu to zdůrazním, malej kluk se potřebuje porvat, aby věděl, že může do toho konfliktu jít, že není špatně jít do konfliktu. A já potřebuji ho kultivovat do té doby, aby nějaký do nějakých třeba 8-10 let se dokázal porvat, do nějakých 15 se pohádat a od 15 už prostě kultivovaně komunikovat. Jo, to je vývoj. Ale my chceme po 3letákovi, aby se nerval, tím pádem to v něm úplně zabijem. Zabijem v něm mužství, zabijem v něm tu sílu, no a potom z něho bude něco. Něco, co se nedá definovat. Já dneska, když pozoruju 13-letý kluky, jak se chovají, jak chodí oblíkají. Já jenom tak, jak se vždycky pousměju, podívám se na toho svého Barbara, který tam doma je, vychechtanej v pohodě, tak to jsem tak rád, že ještě jako nějací kluci jsou a vidím i ty sportující kluky, nějaký zápasníky, tak to jsou to vypadá ještě furt jako normální kluci, jo, ale už jich tolik není. Myslíte si, že vlastně tady tahle, jako řekněme, taková ta potlačovaná agrese a tohle je fuj, to prostě vůbec nesmí být ani náznak, že to třeba vlastně pak i vede k tomu propadání her na počítačích, protože tam jsou oni chvíli pány situace. Teď jste to tak krásně popsala. Bože, já jsem tak chytrá. No jasný. Vlastně ten kluk odmala musí cítit, že je mocnej, jo? Že má moc. Jo, má moc se minimálně vymezit. Ne, že musí, ale zase, když tohle ten kluk je, tak on umí uznat autoritu. To je výhoda ty mužské hierarchie, že malej kluk uzná staršího kluka. Proto jsou daleko lepší skupiny, kde jsou více vrstevní věkově. Když dáte vrstevníky dohromady, logicky tam bude agrese mezi těma klukama. Když ale uděláte skupinku, kde je 3letáček, 7leták, 10leták, tak oni k sobě zlížejí. Pokud to nejsou bráchové, to je jediný rozdíl. Jo. Takže tohle to je skvělý, tyhle ty skupinky. A když toho kluka
potlačím, no tak to někde musí vybublat ven. Když to, když mu umožním se rozvinout a v tom dětském věku se fakt porvat a být tam ten kápu a snažit si to tam nějak uřídit a vymezit se tomu kápovi a pak je učím zralý formy komunikace, no tak je to silný chlap, který ví, že už nemusí nikomu ubližovat, protože si to může všechno říct, ale ta síla v něm pořád zůstává. A ono to je asi nežádoucí, no. Ale vy jste to řekl, že když pak potkáváte současné kluky, kteří mají na sobě ty slim džíny, takový ty, ta vyřízlá trička, obtažená a takové jako zvláštní účesy, které vlastně na první pohled člověk ne vždycky pozná, co to je? Jestli je to kluk, holka. Oni už to vlastně ale pak jako nechtějí. Jo? Já jsem zažila dva kluky v akci, kteří byli mladší a přišli mamince na hřiště říct, že potřebují nový míč, protože o tamten přišli. A já jsem se u toho nachomítla, tak jsem říkala, a co se s ním stalo? A on spadl za plot. A jako vůbec nedokázali pochopit, že se ten plot dá přelézt. To je ono. Nakonec jsem ho přelezla já, ale pozor, oni věděli, že i kdyby ho přelezli, tak za ním jsou kopřivy. A je to skutečně, tohle je pravdivá historka, ano. A je okoukaná. Jo? A já si, teď to máme, jakože pojmenováváme potíže, ale já chci vědět, co s tím? Nemůžu ty děti házet do kopřiv, nemůžu je. Už je jim 15, už je jim 18, jasný. Už mají ty někdy, řekla bych, nepřirozené návyky, za které pravděpodobně můžeme my, společnost, doba, cokoliv. Co s tím? Vybudovat, obnovit důvěru a mluvit o těch věcech. Teď už jenom můžu mluvit, mít vzorem, být příkladem, ale musím nejdřív obnovit důvěru, aby mě to dítě chtělo naslouchat. To je ten základ. Já vlastně musím pracovat s tou důvěrou. Když mi bude důvěřovat, pak jsem schopen to pojmenovat a to dítě si mu to bude chvilku šrotovat a pak je schopno to začít měnit. On už je zase 16-letý člověk, už je natolik velký, že už je schopen jako vyhodnotit, jo, to je fakt blbě, mohl bych to změnit, ale musí tomu člověku důvěřovat, který mu to bude říkat. Mě v životě obrovsky ovlivnila kniha Emil, čili o výchově. Jean-Jacques Rousseau je hejtovaný za to, že samozřejmě svý děti vyhodil do děcáků, ale on na to přišel až později. Jo, on na to přišel až později, začal pracovat s dětma. A on tam říkal úžasnou myšlenku. Rousseau, ten filozof? Ano, Jacques Rousseau. Ano, napsal knihu Emil, čili o výchově, což je jedna z nejlepších pedagogických knih, kterou by si měl každý rodič přečít. Minimálně ten, kdo má kluka. A to je zaměřený na výchovu jako kluku. A on tam právě popisoval, že do 12 let mají kluci se jenom rozvíjet fyzicky. Sport, pohyb a být zatěžování náročnýma situacema do přírody, studená voda, spát v lese, jo, ale jako všechno a všechno v doprovodu nějakého jako super jako chlapáka, táty, aby tam s někým, s dědy, s někým, jo, aby mohl být. A až od 12 let ti kluci se mají začít učit. Učit se jako ty školní, školomecký věci. Jo. On říkal, do 12 je rozvíjet jejich potenciál fyzicky, ať jsou to silní chlapy. A teprve potom je učit a potom ať už se věnují věcem veřejným. A říkal, ale dívky do 12 let. A je to úžasný, když si potom člověk sleduje, jak ty holčičky jsou svědomí. Do 12 let. Do 12 let se učí, pak už se na tom vyprnou, že to stejně nebude. Jo. Takže on říkal, dívky učit do 12, kluky od 12. A on tam jenom popisoval, což já vlastně pozoruju, když pracuji s těma dětma. Ty děti, ty holčičky jsou extrémně zodpovědný. 6., 7., 8., 9. rok jsou zodpovědný, to všechno dává smysl. Holka vydrží daleko víc dělat věci, které nebaví, daleko víc. Jo, to je právě to úžasné, asi když člověk rozumí těm holčičkám, jak fungují. A najednou ale přijde puberta a on už chtějí žít. My jsou dospělí, jo. Ty holky dospívají mnohem rychleji než kluci a najednou chtějí, a už je to nebaví se něco učit, nějaký tabulky a proto ta křivka u holek u vzdělávání extrémně strně klesá. Jo. Oni se ztrácejí motivaci se učit, když to u kluku teprve v pubertě může nastartovat, protože tam jim dochází, aha, vlastně já jednou budu muset se taky uživit, aha, já vlastně taky jednou budu muset něco dělat, aha, já taky něco. Takže ten kluk spíš jako zvyšuje tu zodpovědnost okolo toho nějakého 12. roku, ale holka ji ztrácí, protože už je velká. Taky ty, máte pravdu, že ty holčičky v tomhle věku většinou přechází ta genialita. No. Jak ze začátku máme pocit, že ty holky budou geniální, no. A pak najednou je to protože, ne vždycky samozřejmě. Protože oni dozrávají strašně rychle. No, 13. 14. rok doma máte úplně jinou osobnost. Ta holka fakt jako dozrává. Teď se cítí být dospělá, byť ještě pořád holčička moje 14 letá, ale už se cítí být dospělá, začne se vymezovat. A přesně ty
citlivý místa těch rodičů, na které jsou citliví, tak přesně ty začne zraňovat. Takže jestli jsou rodiče zaměření na vzdělání, přestane se učit. Jestli to rodiče tlačí do sportu, přestane chtít sportovat. Jo, přesně to, kde může zranit a vymezit si tu svoji cestu. To se prostě děje u holek, u kluků je to daleko pozvolnější, ti se spíš jako zavřou k počítačům a tolik nerebelujou. Moc často se diskutuje o tom, zdali taková ta klasická výchova, kterou zažili třeba, řekla bych, že mnohem drsněji naši rodiče, ale občas ještě i my, to znamená občas výchovný pohlavek, jestli, anebo třeba na zadek, jestli je to přípustné, anebo jestli je to skutečně projev jakéhosi nezvládnutí situace. Já jsem četla, určitě to jste na to narazil také někde na internetu, že když jsem byl malý, maminka mě nebrala k psychologovi, ale jednou dobře mířenou fackou mi dokázala roztočit čakru, vyčistit auru. Jasně. A ještě něco tam do toho patřilo. Tak jak to vnímáte vy? Já to vnímám tak, že aby jsme mohli fungovat v demokratické společnosti jako zralí jedinci, kteří se dokážou vymezit, komunikovat svůj názor, musím v tom vyrůstat odmala. A pokud jsem vychovávaný autoritativně a chci fungovat v demokratické společnosti, tak nejsem toho schopen, neumím to. Takže ty způsoby výchovy dětí byly poplatné ty konkrétní době. Jo, pokud jsme žili v nějakém mocnářství, jo, tady bylo Rakousko, Uhersko, všechno, tak prostě tam se nikdo neparal, že jo, vojenské školy, drill, všechno, jako musíš poslouchat, hotovo, tady císař pán něco řek a ty musíš poslouchat, jinak tě prostě tady zastřelíme. A jenomže ten vývoj toho lidstva někam se posunul a já sám za sebe mám 16 lety, jo, syna nebude mít teďkom 16, za těch 16 let jsem nepoužil jeden jediný trest. On ten institut vůbec nezná, přesto je to zodpovědný kluk, veselý kluk, učí se, sportuje, věnuje se hudbě, neujíždí si na nějakých sociálních sítích ničím takovým. Takže to jde. Bylo to velmi náročné, zejména v tom období mezi 3. a 6. rokem, že jo? Protože já jsem s ním uzavíral ty dohody, teď jsem mě koukali ti rodiče, jsem se nezbláznil, co blbnu, co s ním ovšem diskutuju. Ale já jsem prostě chtěl, ať je to svobodná bytost, která je schopná přemítat, komunikovat, nebát se říct si svůj názor. A dneska to ovoce sklízím, protože dneska je to bez vás odpovědný kluk, který se nebojí vymezit. A dokonce i s řidičem v autobuse v 15 letech může, že si tu rušku prostě nevezme. Jo, což je pro mě neuvěřitelný. Jo. Já mám s tím problém, ale vymezím se, ale on se prostě vymezí v 15 letech, což je hustý. Vy máte dvě děti, že? Jedno, ne. Já mám jedno vlastní, a mám svého vlastního. Protože já jsem si teď vzpomněla, před pár lety jsem tady měla jednu školní poradkyni a ona mi říkala, když jsem měla první dítě, tak já jsem se milovala, protože všechny moje teorie, které jsem hlásala, tak všechny byly dokonalé a báječně na to dítě seděly. Pak se mi narodilo druhé dítě a rozmetalo mi ale úplně všechno. Teď jako já vůbec vás tady nechci mistrovat, jenom jsem si vzpomněla na svůj osobní zážitek, kdy moje maminka mi něco vysvětlovala a já jsem v duchu si říkala, prosím tě, vraž mi, ale už mlč. A uvědomuju si, že třeba já jsem svého syna těma dohodama, těma řečma, tím vysvětlováním musela už úplně tak, že přestal poslouchat. No, a právě to je to, že já se musím naučit vnímat to dítě a vlastně v určitým věku určitou formu. A druhá věc, klíčový, jako mám v tom energii. Jestli mentoruju a jsem otravnej, no tak to dítě na mě kašle. Ale jestli jsem radostný, milej, v klidu, nad věcí, no tak zase to dítě reaguje jinak. Jo, tam je, jako když dva dělají totéž, není to totéž. Není. A co vlastně ta bezhraniční výchova, která je teď velmi ale protežovaná. Jo? To nejde, to technicky nemožný, to je hloupost. Jo? To dítě potřebuje vnímat, kde je nějaká hranice toho, co se dělá, co se nedělá. Když ho to naučím tak, že pozoruje mě jako svůj vzor a důvěřuje mi a já jenom o tom jako mluvím a diskutuji, tak je to skvělý, jo? Že ho nemusím do toho dotlačit. Ale pokud to dítě nemá hranici, tak pro boha, co bude, až mu bude 20, co bude, až mu bude 30. Jo? Takže já vidím, že když to člověk já nechci, když to dělá správně. Když člověk prostě je člověk, když vnímám svý strachy, vnímám své limity, pracuju s tím, tak pak můžu být i dobrý rodič. Ale pokud nepracuju sám se sebou, nevnímám sám sebe, jsem prostě rozhašený ze všech stran a pak chci vychovávat dítě, no tak jaký asi to dítě bude. A i když bych chtěl v tomhletom naladění dělat nějaký nástroje, jako nějaký dohody, stejně to nebude ono, protože to nebude fungovat, protože to dítě ze mě cítí tu nepohodu, ten neklid. Jo, zase se vracíme úplně na začátek našeho rozhovoru.
pokud dítě vychovává někdo, kdo sám potřebuje dovychovat, proto náš projekt se bude dovychovat, jo, tak to nemůže dopadnout dobře. Ale nejsme to teď všichni. No jasný, no je to problém, to je společenský problém. Vždyť jsme plní fobií, nervozity, nejistot a, ano. A vlastní ano. Nezralosti. No, proto je to tak krásný, když člověk vypne tu televizi a vezme si knihu, aby s tím začal pracovat. A je po jedno, jestli mi je 20, 30, 40, já jsem začal v nějakých 26, v 7, v 25, kdy začneme, je to úplně jedno. Ale důležité je začít. Když si měli obrovskou výhodu, protože aspoň chodili do kostela a tam občas nějaký moudro zaznělo. Ať si mu to může myslet cokoliv, ale byly tam nějaké věci, které nás pořád vracely zpátky k sobě. Jo, v rámci nějaký ty komunity, vesnice a tak dále. Jo. Byl tam nějaký farář, který mu občas byl i docela rozumný. Jo. Ono ostatně jako nikdo zatím ucelenější a chytřejší soubor, než je desatero, ještě nevymyslel. No, no. Řekněte mi, když je terapeutické sezení rodiny, což vy také děláte, co je vlastně těžší udělat z ženy nebo pomoct ženě být mámou, nebo se musí začít tím, že jí pomůžeme být ženou a stejně no, tak s mužem. Ty jste to řekla krásně. Nejdřív je potřeba, aby ta žena pochopila svý vlastní témata. Jo, takže já potřebuji nejprve vždycky pracovat se sebou, abych potom mohl pracovat se vztahovýma věcma. Takže vyřešit si svý témata třeba z rodiny, jo, nějaký trápení s tatínkem, s maminkou, který nás hodně silně ovlivňuje. Vyřešit si svý strachy, který mám, nějaký pocity selhání, nedokonalosti, jo, s tím hodně dospělých žen zápasí, ten pocit, že nejsem dost dobrá, jo, že zklamávám, selhávám. A když tohle to všechno se začíná ošetřovat, tak pak už ta žena má daleko víc energie na vnímání vztahových věcí, vztahu s dětma, jo, a energii na toto napravovat a měnit. Jo. Všechno se to dá. Já zase teď možná to ten celý rozhovor vypadá dost takový jako depresivně, ale já zase ve své práci vidím ty obrovské pokroky mých klientů. Jo, a to je tak hezky, když vidím, že najednou ten člověk ty věci dělá, najednou ta rodina prosperuje, jak se jim daří líp, jak jsou radostnější v tom životě. Já už tolik zpráv jsem dostal, že zažívají renesanci vztahu díky tomu, že pochopili nějaký základní principy, takže se s tím dá pracovat, jo, ale musí ta rodina chtít. Když jsme se bavili o tom, že dítě pro dítě je důležitý mužský i ženský princip, že by ho měli prostě v jakékoliv míře v té rodině pocítit. A vy jste také zmínili, jestli jsem to správně pochopila, že zkrátka jsou takové biologické hodiny, kdy to dítě prostě akceptuje jenom mámu, pak zase jenom tátu. Když se podívám na to, co se v té společnosti protlačuje, to znamená, že je to vlastně jedno, jak už jsem to tady naznačovala, tak co s argumentem? Vždyť v těch rozvedených rodinách to dítě stejně nakonec vychovává máma, babička a ještě prababička. Takže to jsou jako tři sudičky, které, když je to ještě chlapec, tak prostě nad ním jako sedí a ještě vlastně mnohdy tam jsou třeba nevyrovnané vztahy po rozvodu a tak, takže ještě navíc jako všichni chlapi jsou špatní. Ano, ano, ano. A tak dále. Není to tak všude, přeháním, ale víte, co se chci zeptat. Jaká je argumentace v této chvíli? Já trošku z toho uteču. Jo. Dítě potřebuje radostného člověka a ten mu dá základ. Jestli to je žena, muž v tu chvilku, tak je furt lepší, než aby tam byli dva frustrovaní jedinci, ať už to táta nebo máma. Prostě, takže ono, na to se nedá úplně jasně odpovědět. Ideální je, když to dítě vnímá mužský vzory a ženský vzory. A to je super, protože se v tom dokáže zorientovat. Třeba jenom takový jednoduchý letmý doporučení je daleko lepší, když třeba jsou doma kluci malí, tak aby ty pravidla nastavoval těm klukům táta. Když jsou tam holčičky, tak táta by měl být ten, kdo je ten přijímající, i maminka taky, ale maminka by měla víc nastavovat ty pravidla těm holčičkám. Jo? Aby prostě vnímali tu ženskou hierarchii, kdy ta maminka říká těm dcerkám to a to a to, a táta je tam ten tátková podpora pro ty holky hlavně. Pokud je táta velmi kritický k dcerám a chce jako hodnotit a vychovávat a směrovat, tak jim velmi často se podepíše na jejich sebevědomí extrémně citlivě, protože ta holka potřebuje být přijatá tím mužem.
A zase maminka, když chce péskovat a pérovat svého syna a táta je někde na pozadí, tak zase se hodně podepíše nad sebevědomí toho syna, protože on potřebuje přijatý svou mámu a táta, ať ho péruje, ne ta maminka. Takže to jsou jako jednoduchý principy, které ale v praxi jsou strašně špatně naplněný, když táta přijde domů v 6 práce nebo v 7 a maminka celý den se synem, jo, to je dost náročný. Takže já třeba učím svý klienty, aby v době, kdy maminka je třeba doma se synem nebo se dvěma a nemůže se s nima za Boha domluvit, tak místo, aby po nich hřvala, ať zavolá tatínkovi do práce a řekne klukům, kucí, já jsem jenom maminka. Jenom maminka. A fakt poslouchejte, já jsem jenom maminka, se s váma nebudu přece prát ani hrát. Pojďte se domluvit s taťkou, dohodnete se s taťkou, vy jste chlapi, tak se domluvte. A to tam přece tak svěživíte, protože ta maminka si může totiž udržet tu laskavost, nebýt na ně ta pérující, křičící. Ten táta řekne, hele chlapi, jsme chlapi, my musí mamince pomoct, to je jasný. Takže taťka si je spéruje po telefonu. A ti kluci najednou vidí, že to se udělá 3x, 4x, 5x. Stejně vidí, že to nemá šanci usnout, protože tam je ten institut toho táty. A tím pádem maminka může být laskavá, řekne, kuci, tak mám zavolat taťkovi, nebo se domluvíme společně. Tak jo, mami. A je klid. Ale bys to. No ale právě to nechává těm ženám tu laskavost. To těm maminkám nechá to, že si můžou dovolit být maminkama, který prostě oni uňávají ty svý chlapečky a ti chluci si jich váží, těch maminek. Když maminka nemá toho tátu, který s tím pomůže, tak bohužel musí skočit i do ty mužské role, zařvat na toho kluka, občas ho prostě jo, spérovat. No a co si potom kluk může myslet o ženách, když ho jeden den hladí a druhý den po něm řve a třetí den ho se mu omluví a čtvrtý den mu koupí zmrzlinu a pátý den ho zase seřve. Jo, to je to, proč ti kluci mají potom problematický vztah k ženám, protože oni vnímají maminku jako milující i jako trestající. A než zažít tohle, tak radši se od ní odpojím. Jo, protože proto je potřeba, aby chlapi fungovali, když mají korsiny, musí fungovat ten táta, musí být ten táta, kdo nastavuje ty hranice, ty pravidla hry, aby si maminka mohla dovolit to pustit a být jenom maminkou. V uvozovkách to je to největší ocenění, jako to jenom myslím, jako na tom piedestálu, být tou maminkou. Ale já jsem vlastně zase slyšela, jak špatná je taková ta věta, počkejte, až večer přijde táta. A proto jsem jí neřekl. Já jsem řekl, zavoláme tatínkovi a domluvte se s tátou. Já nesmím strašit tátou, ale říct, kluci, tady je táta a vy se s ním domluvte. Jo? A tím dávám najevo. Vážím si mužů, muži jsou moc fajn, oceňuji muže, je to váš mužský svět, já vám do toho se nebudu montovat. A tohle to je pro ty kluky hrozně důležité, protože díky tomu oni se naučí vážit si žen a díky tomuhle ten kluk se naučí, jak je to skvělý fungovat s ženou. Jak je skvělý pomáhat. Třeba jedna z věcí, které učím svý klienty, aby tatínkové neříkali svým synům poslechni mámu, ale aby říkali, když seš chlap, tak mamince pomož. Jo, protože seš ten chlap, tak mamince pomož, ne? Poslechni mámu. Jo, to jsou takové drobné niance, které když se vrátí zpátky na své místo, tak zase z těch kluků můžou být chlapi, který si váží žen, který je obdivují, kterým pomáhají. Když nás teď poslouchají rodiče třeba puberťáků, anebo třeba už i jako vlastně dospělých, jo? Je jim 22 třeba, jasně. Nebo a vlastně moc to nefunguje. To dítě se třeba vrací domů s takovou kyselostí, jasně. Anebo utilitárně, případně zištně. Dá se vlastně, dají se ty rodiny opravovat ještě i takhle za chodu? To je krásný. Když má problém pětileťák, čtyřleťák, tak to trvá pár týdnů a to dítě nastartuje zpátky, když rodiče změní přístup. Když je to dítě, který má 8-10 let, tak to může trvat klidně půl roku, 3/4 roku, než se ten vztah znova nastartuje. Když je to pubertální dítě, bývá to rok až 2. Když rodič změní přístup, a když je to dospělý dítě, tak to může být otázka fakt let, než se znova napraví ten vztah, obnoví se důvěra, roky. A ještě už je to daleko náročnější. Jo, kluci jsou schopni rychleji předsvaknout a znovu se jako do nějakého vztahu jako dostat, když dcerka je znechucená nějakým rodičovským přístupem, tak to může být na celý život a už se s ní nehne. Jo. Jo, tam už to musím jenom pustit a omluvit se, jo, snažit se zajímat o to dítě a věřit tomu, že ta moje láska k tomu dítěti se jako časem vrátí, jo, ale je to těžký. My jsme se dnes bavili o tom, do kolika těch slepých uliček jsme se dostali jako společnost, jako západní společnost, jako rodiče. Jak vnímáte to vše kolem sebe? Protože vy jste si vytvořil svůj ostrůvek pozitivní deviace. Ano, vytvořil jste si tu svoji rodinu, ať už z rodinných příslušníků, anebo z přátel, tedy tu rodinu, kterou si vybíráme. Ale nikdo není ostrov. Ani vy ne. Ano. Jak vnímáte celek té společnosti? Já jsem to začal pozorovat, jako bych byl v divadle.
prostě vnímám občas komedii, občas tragédii. Učím se to sledovat tak, že jsem prostě v divadelní hře. Mnohdy si kladu otázku, jak to ti herci hrajou, jestli by to nezahráli třeba líp, ale to mě udržuje v takovém jako duševním zdraví. Já, abych měl v sobě klid, tak proto děláme tolik věcí rozvojových, podporující pro rodiče, aby jsme jako snažím se tomu pomoct, jak můžu, aby lidi vnímali, že se dá žít i jinak v tomhle světě. Ale kdybych nemůžu tomu propadnout, musím to fakt pozorovat jako divadelní hru, co se kolem mě děje, jinak bych z toho zešílel. Pokojný pozorovatel zkázy? No, ale není to, že bych měl hlavu v písku. Jo? Mm-hmm. Jako není to, že bych jako to jenom pozoroval, protože proto tolik vysíláme, proto děláme tolik kurzů pro rodiče, pro rodiny, jo? Proto se snažíme inspirovat knihama čímkoliv, aby lidi zjistili, že mají spousta věcí ve svých rukou. Bez ohledu na to, co, nebo kdo, spíš co nám velí, já už neřekl nikdo, ale co nám tady velí, jo? Protože to, co teďko máme ve vládě, asi fakt tady ještě nebylo. A to jsem si myslel, že už hůř být nemůže, tak jsem se přepočítal, fakt být ještě hůř může. A co vnímáte jako největší rizika pro výchovu budoucích generací, které budou vychovávat dnešní mladí, které jsme vychovávali my? Co vnímáte jako největší výzvu a zároveň čeho se nejvíc obáváte? Ty mrďo. Marťo, to je tak úžasný. Já vůbec nevím, co tady já vidím jako největší rizika. Já nedokážu ani domyslet, co může být jako z další generací, jo, která je odpojená od přírody, od takových základních lidských pravidel. Jo. Protože pokud sleduju ten život skrz mobil, jo, skrz obrazovku a už nemám ani chuť se podívat do přírody, do lesa, jo, v čem můžu vychovávat svý děti? Já vůbec nevím, já fakt na to nedokážu odpověď, byť bych hrál, já nedokážu. Já mám strach, že se naprosto odpojíme, nebo naše další generace od přírody, od základu toho, co nás tady drží nad vodou a tím pádem půjdeme pod vodu. Jo. To tak asi, jo, ale třeba ne, třeba díky tomu, že jsme v takové krizi, třeba konečně se to posune v tom pozitivním světle, že si řekneme dost. Nevím, nedokážu odpovědět. A když teďko někdo skončí s poslechem, co má udělat jako první? Protože na tom, jak šejdrem jdeme a usilovně, je zvláštní to, že tak jdeme stále, přestože jsme mnozí hluboce nešťastní, anebo aspoň nešťastní. A přesto, kdyby nám bylo dobře a šli jsme se s tím, tak to člověk ještě pochopí, ale nám většinou není dobře. A lidé fakt jako jsou plní nejistot, úzkostí, běsů, potlačované agrese, přiznané agrese, pasivní agrese. Já nevím, co všechno pojmenovat, protože to ano. Vidím a samozřejmě to pozoruju i na sobě. Jo. Ve spoustě věcí bych mohla sloužit jako figurant, jak má člověk v sobě spoustu nespracovaných věcí, to snad každý asi. Ale řekněte mi, co tedy udělat teď se sebou, pro sebe, ano. Jako první krok k tomu, aby člověk alespoň zjistil, tak že třeba jde špatně. Tak já dám pár kroků. Ano. Pár, jo, protože ano. Nechci, já bych chtěl, aby člověk spíš ten rozhovor si doposlech a řekl, jo, můžu něco dělat, jo, tohle to je super. Takže za prvý, aby si koupili nějaký deníček a začali si psát to, co jim bere energii v životě. Jenom to zapisovat. A pozorujte to třeba tak 14 dní a řekněte si, co z toho já můžu změnit. Jen tohle. To je taková jako velmi jednoduchá věc, ale že člověk udělá, najednou zjistí, ty brďo, já můžu něco změnit. Jestli tam bude třeba 30 položek, které mi berou energie a dostávám mě do napětí, tak třeba zjistím, že 8 jich můžu posunout, nebo 5. A to je skvělý, už jich není 30, ale jenom 25. Další věc, to je jedno cvičení. Další věc, sledovat si svý strachy a všechno to, co v mě vyvolává napětí v břiše, na hrudníku, bolest hlavy, hodit si to na papír. A dělat úplně jednoduchou věc, říct si, co se mi nejhoršího může stát, kdyby. Podívám se dál, jasně, ale co se mi nejhoršího může stát, kdyby. Dobře, ale co by se mi nejhoršího mohlo stát, kdyby. A tak jako jenom lehký jako krůček po krůčku, já najednou zjistím, že nic není tak hrozný. Jo? Že nejhorší, co se může stát, že zemřu a to stejně udělat, to se stejně stane, takže nic horšího se stát nemůže. Takže zase mi to dá určitou porci nadhledu. A třetí věc, co bych fakt doporučil, omezit čas strávených na zprávách,
třeba na jednou týdně a místo toho si číst nějakou pěknou rozvojovou knížku. Tohle. Nebo poslouchat naše rádio. Nebo poslouchat vaše rádio. Nebo poslouchat něco. Já miluju podcasty, když cestuju, takže poslouchám nějaké podcasty, rozhovory. A opravdu pořídit si nějakou hezkou, milou knihu, ne beletry, ale knihu, která mě vede k hloubání sám nad sebou. A těch autorů je spousta, jo, to se fakt dá vybrat, je to fakt spousta, když si člověk on trošku dá jako práci, že si něco najde. No a když ještě můžu na čtvrtý, poslední, aby se každý snažil najít si komunitu lidí, ve kterému bude dobře, protože ono si říká, že si tím, s kým si. Takže pokud trávím čas s lidma, kteří si stěžují, jsou negativní, špatně naladění, tak logicky to na mě budou přenášet. A proto je fajn vědomě hledat lidi, kteří ten život chtějí žít jinak, jo, vědomě. A možná ještě bych dal tip na knihu Dobrý život ve stínu konzumní společnosti. Mm-hmm. Jo, vřele doporučuji, je to jedna z nejlepších knih za poslední roky, co jsem čet, a je to nádherná analýza toho, co se teďkom děje, ale je tam i řešení, co se s tím dá dělat, což je na závěr ty knihy hrozně pozitivní. Takže jsme doporučili dneska Dobrý život v konzumní společnosti a Držte si své děti. Držte si své děti. Aha. Jo, to jsou dvě knihy, které doporučuji a to tak asi to tak asi bude na závěr. Milane Studničko, já vám moc děkuji za spoustu námětů ku přemýšlení, které by snad mohly vést k tomu, abychom byli trochu šťastnější a nebo moudřejší. Díky moc. Děkuji moc za pozvání a všem přeju hezký den. Pro tentokrát se s Milanem Studničkou loučím a věřím, že některým z vás poradil, některé uklidnil a všechny nás přiměl k přemýšlení. Díly s tímto psychologem najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Zároveň chci poděkovat vám všem, kdo nás posloucháte i podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám, jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.